To jsem prodal, tenhle chat. Jsem prodal. Hele, dva lajky. Hele, já věřím tomu, že než skočím do té garáže, tak tam ta stovečka bude. Takže, a Thunder, yes, a Thunder. Skurvenej Thunder. Že Thunder, Nightmare, Hydrostat a Kanone, čtyři tanky mi chybí, čtyři. Čtyři. Tanky jsou moje druhá hou. Počkej, a co je ten, co je ta první hou? Nejsem si úplně jistý, nic, pryč od tohoto tématu. Tak, vy už tady spamujete, je to tam, ale já vidím 98, ale OK, nebudu vás týzovat. Hele, snaha tam byla, takže chci teď vidět, members, bedničkový spam do chatu, jenom rád bych připomenul, že nejlevnější member od 14,90 měsíčně získáte emoty miliardu výhod na můj kanál, takže pokud ještě ne... Chtěl jsem říct, neodebíráte, pokud ještě nemáte člena, chtěli byste podpořit tenhle ten mini kanálek, mini tvorbičku, tak budu moc rád, když podpoříte, dopředu, předem děkuju a jdem otvírat debničky, tak. Let's go. Klasicky. Mik ti skrývá hlavou, fakt jo. Opravdu. A vadí vám to nějak chat, anebo? A nebo jako, to nějak nevadí. Ne? Hele, aspoň to, aspoň můžete koukat na to. Na té zpětku, jak mi padne, ne? Můj... Hnusnej blondětek. Jojo, skrývá a podměký i a z, víš co? Expert. Podle mě mi nepadne. Jakože do těch 25 beden prostě. I tento měsíc jsme si pro vás z Huawei App Gallery opět připravili kampaň, díky které můžete získat ohromné množství goldů nebo bedniček za levný peníz. Do 27. července můžete opět v aplikaci App Gallery claimnout 4 kupony, díky kterým získáte příjemnou 25% slevu při nákupu nad určitou hodnotu. Kupony si vyzvednete rozkliknutím banneru kampaně na stránce od BF App Gallery. Kliknout na promo banner a kupony stačí vyzvednout. Samotné kupony uplatníte při platbě pod volbou způsobu zaplacení vašeho nákupu. A možná by vás taky zajímalo, že jdou kombinovat jak kampaňové kupony, tak Huawei Points. Doporučuji se taky připojit na App Gallery Discord server, ať máte všechny informace o nadcházejících kampaních a akcích z první ruky. A pokud byste měli s něčím problém, zkuste na Discordu napsat Robertovi. Budete teda muset anglicky, ale je ochotnej, pomůže, poradí, vysvětlí. Koukněte na to a my pokračujeme ve videu. A jestli jo, tak jako why not, že? A budu mít asi certifikáty na frýčka, to boha. Klasicky, no. Kolik ještě beden? 14 beden ještě. Hej, to je lopé hrozn, vemte si, že byste ten tank fakt chtěli. Prostě fucking hnusných nechutných 5%. Já těma bednama jako naprosto pohrdám. To je fakt naprosto... To je totální výsměch. To je totální výsměch tady to. Já si prostě pamatuju dobu, kdy několik let zpátky, tak byl prostě jeden sedmičkový prémiák za měsíc. A bylo na něj video na YouTube prostě. A všichni, ty krávo, sedmičkový prémiák! Davaj, ale... Ty krávo, hele, poprvý mi padly ty fialový odměny. Let's go. Ty krávo, to je... Tank. Tak ne. Tank. Tak ne. Ale už mám 34 000 goldů. Why not, asi. To mi asi nevadí. Hele, teďka mi padly fialový rewardy, let's go, aspoň něco. A jdu 120 lidí, takže nezapomínejte lajkovat tenhle ten stream. Každý like zvedá dropchance o 1%, takže... Je jednoduchá matika, kolik prostě potřebujeme lajků, aby ten tank padl. Kmáň prémiová škoda, nevím.
Ale dobrý point, jako taky bych bral Škodovku. By mohl být hodně, hodně zajímavý tank. Takže fakt, jo? Na fucking 25 beden. Na fucking skurvených 25 beden, jo? No mě na píču. No mě na blití normálně. To je strašno chu. To je strašn. A teďka mi padne, ne? Třeba znova. Tak ne. No. Hele, máme TS5-ku. Mám i dvě ty kama. Takže já jedno použiju. A jo, klasicky vyskočí oferka na legendárku, i když už jí mám. Takovej trošičku skemík od VGčka. A tohle nechcu. A chcu tohle. Tady. Ježišmarja, chat. Já to jenom v rychlosti vybavím. A koukneme. Jak to mám vybavit? Dám tam actually double žrádlo, protože to má fakt DPM a takovýhle srandy. Na posádku radši asi. Tak. Takhle. Co to má za ganu? 120, stejný dílo jako E5-ka. Krásná pene, krásná hečka. Hezký DPM, jako to je nice. To je třeba takhle bych dal amo setup. Tak. A kouknu. Já jsem actually ten tank jako reálně jsem nepotkal na publiku, protože jsem nehrál tu hru. Takže kouknu na Blitz Hangar, jak vypadá ten armor. Ohnivá kočka, jo, to by taky mohlo být zajímavý, no. Ona má mít ten HD model. Že to by mohlo být actually docela sick ass looking. Hele. Takže armor to je zpětky. D200. Kolik to má stupňů deprese? 5, to je málo. A ten veršek víceméně průstřelný jako půlka je weak spot. Dá se s tím sidescrapovat, actually. OK. OK, to by mohlo být zajímavý docela. Extrémně slabý vzadu. Ne, jako není to zas tak slabý. Jako nepůjde to párat úplně všema héčkama. By mohlo být zajímavý docela. Tak jo, no. Tak to čet, jde mi vyzkoušet? Jde mi vyzkoušet. Odškodnění za druhý kamo, nějakých 480 tisíc kreditů, já jsem na to koukal přes streama. Nemá to mít 105, ne. 120. Na nič armor na prd, aha. Moc můžete dát tomu Springbonimu, prosím 5 minut, teď se třeba zamyslí, ať nespomenu úplně hovna. Jak to péruje? Ukaž, jak to péruje. Let's go. No to má podvozek to? No to má podvozek jakoby z 95E2/E6, ne? Jakože takhle, vizuálně ten tank s tou legendárku vypadá actually fakt pěkně docela. A já mám strach, že ta deprese bude hrozný problém. Těch 5 stupňů je fakt málo. Ale fakt hodně málo, chat. Tak. No a teďka mě budou bancovat, že jo? Nádhera. Krásná rána, Zero. 10 z 10. OK. Vyhrát nebudu. Čus Jiříčku. Bude tady? Jako nemá to moc úplně HPček. Kolik má HPček třeba Turtle? Chat, pamatujete někdo? Má snad ještě míň, ne? Ty
král ten tým. Jako tenhle ten tank je prostě jako spíš defenzivní. No, že já mám prostě strach, že ten tank, jak nemá gun depresi, tak třeba nebudeš schopnej hrát na dolech, ne, mid. Prostě nebudeš mít depresi. Ho. Trošku delší aim time, než by se mi líbilo. Jako mám teprve 800 damage. Na kolikátou padla, na full 25 jsem musel kupovat. Co? Ty krávo. Tohle ta bitva vypadá zase jako dream naprostý. Ne. Turtle má 1400. Fakt má Turtle 1400? Tak tím pádem to fakt má docela málo HP tohleto. A tohle je přesně ono, jako já jsem mimo prostě dění té bitvy a můžu dělat úplnou píču. Bylo bych fajn asi se nějak jako vyglovat. Ať nestojím, ať mi nemůže aimit úplně weak spoty. Helsing záda. A ještě mají někde prostě to defo, aha. Pecka. Dobrý bouncnul, ještě jednou bouncní aspoň, nebo tak, ne? Mě zabije, se má ještě náboj. Dobrý. Okej. TBH, tady mě ten armor jako docela zachránil. Ostra, kde je ten Helsing, že mě prostě píkne někde a bude... Prostě to bude na hovno, umřu. Nice. Tady něco voní, tady někdo vaří něco, hudry mňam. Jako mám 13 HPček. Otázka, jestli mě ten health třeba jako rozhečkuje, nebo... Nebude tady třeba. A tamhle. Aha. No, tak to už nestihnu. Jako ten tank je tak extrémně nudný prostě na hraní. Jako je to rozhodně lepší než Turtle. Ale... Tohle fakt jako... To je fakt něco úplně voní, úplně hrozně moc. Jakože, takhle chat, takhle. Opravdu jako... Je to o dost lepší než Turtle, bez pochyby. Máte armor, máte jako reálně lepší tělo, lepší DPM. Ale prostě já nevím no. Já to tyhle pomalý plečkince prostě extrémně... Nemám rád.